já jsem Marky a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme obě od Iris, mám už ho asi 14 dní, ne, 3 týdny, trošku jsem na něj zapomněla, takže promiň Iris. Máme tady tematické obě s houbama. Kdo nemá rád houby, tak to vůbec nevadí, já třeba taky moc nemusím, teda záleží jak jídlo, ale strašně ráda na něj chodím a momentálně příští týden o víkendu se na ně chystám a moc se těším, že teďka jsem udělala video s pravýmaři hřibama a musím jít na houby, jednoduše. Takže tak, děkuji moc Iris a tady ještě někdo něco psal. Tohle aby vytvořeno z důvodu, že jsem byla nedávno na houbách. Ano, to je ten důvod. Je pravda, že Iris asi byla poprvé na houbách, nebo nevím. A posílala nám fotky hub na Discord a ještě se ptala, jestli to je jedlý nebo nejedlý nebo jedovatý, jo. Takže jako jestli to můžou sbírat nebo ne s mamkou. Nakonec to zvládli s mamkou a šli pak za pár dní znova na houby. Takže tak, takže Vendo, pojď se na to vrhnout a Iris se hezky připojila a změnila si možná... Vážně jsem hned spadla? Dobře. Změnila si skin trošku, no. Trošku si změnila skin. Tady tato houba si nebude až tak jako good. Ne, že ne, záleží asi jak kdo sbírá houby, někdo jede jenom prostě co zná. Maky, uděláme to jinak. Nesmíš skočit na další houbu, dokovač mi vždycky neřekneš, co ta houba je zač. Jak to mám vědět? Tak co byla ta první? Trošku to bylo podobné možná lišce, nevím. Já bych taky řekl, co je ta druhé? Pravý hřib bych řekla. Ta třetí? Nevím. Já taky ne. To čtvrtý. Samozřejmě mochomurka červená. Čtvrtý. Tohle mi trošku než ne připomíná klasický... Žampiona. Žampion, jo, přesně tak. Tohle no. Nevím. Budem říkat, že to je píchavka. Píchavka je celá kulatá, ta nemá nožičku. To je jedno, to mě nezajímá. Nevím, k čemu bych to, možná růžovka nebo masák, něco takovýho. No, a tohle? A s tím mochomurka zelená, jestli je. Ne, to je tigrovaná, podle mě, ne? Já nevím. Tak ještě máš citronovou, ta je žlutá, ale zelená no. To fakt nevím, takže tak. Neplatí. A máme tady potom Iris schovanou v houbě, dobře, tak už nic, tak jdem. Já třeba jako houby jako sbírám jenom ty, co znám a maximálně ty, co jsou hladký ze spoda, ne ty vroubkovaný, protože co si budem, to bych musela nosit atlas u sebe a říct si, jo, ta je dobrá, ta není dobrá, navíc jako prostě když to vroubkovaný není, tak berete prostě jistotu, že to můžete jíst. Venda si zatancuje na houbě, přitom vlastně tu nevíme, co to je zač, jako by za tu houbu. Ne, že ne, strašně se mi líbí to, po čem chodíme, jak to je tematicky dozelený s těma houbičkama, to je moc hezký. Jo, no, moc hezký. Hezká textura. Jsou tvojí píchavkou, tak bych možná jako přirovnala tuhle tu malinkou bílou. No, jako teoreticky, no. Protože ta nemá tam vidět tu nožičku, takže bych to k tomu přidala. Kdo nevíte, jak vypadá píchavka nebo jak chutná nebo tak, tak u nás třeba v sadu, kde máme jabka, tak tam strašně rostou. Normálně tenhle ten rok jsme tam našli prostě úplně obří hlavy a dělají se asi nejčastěji tak jako řízky, budu tomu tak říkat. Ne, že ne, mě to teda nejede, ale někomu hold, jo. Venda si to už tráduje u našeho hřibu. Ano, ano, krása, ano. krása, ne, že ne. Naposledy jsem byla, to je Civogo měsíc, bych řekla, ještě možná o prázdninách to bylo. Tak ty vogo, zrovna prostě byste čekali, že ty houby, že jo, porostou v lese. A oni ne, oni prostě rostou všechny jako na cestě, prostě v lese žádný nenajdete a najdete všechny na cestě. Bylo to takový komický, bych i řekla. Je. Dobrý, mám to. Bylo to trošku komický, protože chápete, prostě v lese nic a pak jdete po cestě a hele, tamhle houba. A navíc tyhle ty pravý hřeby tam byly všechny úplně zavrtaný, že jste to tam úplně jako dolovali, jo, takže tak no. Taková jako historka, že jo. Ne, že ne, strašně, mega se mi líbí. Ježišmarja, jak já mám ráda tyhle ty obička od Iris, jak jsou prostě takový strašně roztomilý. Na to, že Iris je 16 let, tak prostě byste to netypli. Maky, že... musíme přes to přejít. Já jsem to taky přeskočil právě, jsem úplně očekával, že prostě tě něco zabije, ale ne, ty to musíš přejít. Jo. Tak když se takhle zbavíte, byste mohli teďka i přejít vlastně tyhle ty klasický, ale to fakt zkoušet nebudu. No, takže abych se k tomu vrátila, tak je prostě cool, že prostě 16 letá dívka tohle to umí. Já to budu obdivovat furt a tak prosím dejte si reset. Dobře, dáme si reset. A v tu chvíli zrovna Iris umřela, jak jsi to řekla.
Nevadí. A můžeme dál chodit. Jinak, kdybyste teďka slyšeli divný jako zvuky v pozadí, chrápání, tak mě zrovna pode mnou chrápe a ne, že ne, je to úplně síle, chrápe nahlas. Jak je just. To fakt hrozný. Já jsem původně myslela, že budu mít videjko s Mijou, jakože budu začínat s ní, ale nakonec ne, protože jsem jí dala dolů a začala hezky spingat, tak jsem jí tam nechala. Takže pode mnou spí vlastně obě dvě holky, ale Mija jediná dělá zvuky. Ne. Co? Uvidíš nahoře. Dobře. Nevím, po čem teďka skáčeme, jo? A sakra, tady mám málo místo mráčky, na myš. Ne, jsou mráčky podle mě. Jo? Já nevím. Mysleli jste, že se zbavíte od Find do prčic? Ona to... Tak proto na to včera upozornilo, že jsme to ještě netočili. Jo, to video, jo. Myslím. No, takže musíme teda najít asi správnou houbu, ne? Jo, já myslím, jako, že tím projdem. Počkej. Správnou houbu. Je blbý, že Iris to strašně dobře umí schovat. Právě. Jakože to strašně splyne s tím. A jak ona ještě prostě tady PV prostě si stojí a taky to, tak já si počkám. A bude to tady, nebude to třeba někde jinde? Má se vážně směje, či už na ní, prostě ta postavička se teďko smála. Nebude to třeba to... na jejím oblečení, nebo tady v té její dýně, jo? Prostě nevíte, prostě nikdy nevíte. To nebo na ne. Zemi. Čom třeba na zem? Já myslím, že v houbě to nebude, to by bylo strašně jednoduchý totiž. Si říkám, že bych logicky to dal do houby, ne? Já nevím. Tak jako, ze spoda to když, není, to vidím. A co když ona stojí na tom batnu? To by možná dávalo logiku, že jo, Iris, co? Tybogo, nevím, já už bych nejradši klikla úplně na cokoliv, ne, že ne, třeba, co když ten batn má tvar houbičky? Ale spíš bych řekl, že ne. Jako nevím, jestli to jde, že jo. Ale, tam říky. Prej poradit. Jo. Ne, že ne, teďka úplně vidím, že vy lidi už to možná vidíte a my prostě ne, jo. Já bych typovala mochomurku červenou. My jsme fakt reálně slepota sama. Jo. Hnědá houba. To je tohle, ne? Na 100% teďka řekne, že bude, si bude myslet, že jo, voice budu myslet, že to je ta velká, ale to je úplně totálně jiná. Schválně myslí hnědá houba. Proč ona mi skákala po tý malý? Uhni. Na tý malý nic není. Je to třeba na kloboučku? Já nevím, já koukám i zde spoda třeba, jo. Prostě nevidíš, ale hnědá houba je i tady ta liška, že jo? To je spíš sice oranžová. Ne, to je no, to je spíš oranžová. A ona furt skáče pod týhletý mrňavý. Já nevím, dole, pod tím. Zkus to, já tam nic nevidím. Jo, mám button, dobrý, jdeme, byl tam úplně totálně pod tím. Okej, okay, já to neviděla, takže teďka nesmím spadnout, to je v řiti. No? Teďka kdybych spadla, tak jsem v řiti, protože já ho neviděla a to bych určitě jako nechtěla. Tam ze spoda pod tou hlavičkou tam bylo, takže díky bohu za to. Já jsem to tam neviděla. Ježiš, mini houbičky. Ale... Mini houbičky. Ne, že ne. Vanda vždycky, když chodí na houby, vlastně ten rok ještě sice nebyl. Ty bago, vlastně já budu hledat, jaká je správná houba. A já jsem to vzal úplně na poprvé. Takže který, že to byla červená? Červená, hnědá. A rovně jsem šel. Tak, máš štěstí. Úplně na tak random. Vždycky se Vena předhání, tak, že sbírá úplně pidi mindi, že to není ani vidět, jo, ale prostě je šťastný, že má malou houbu. Víte, jste šťastný, že vůbec něco jste našli, že jo? To je pravda. Protože většinu hub vám vyčoří makina, že jo? Ne. Takový to, máte to stejný? Třeba já jsem to vždycky tak měla, když jsem byla mladší, tak mě strašně štvalo, že všichni okolo mě hledají houby a já nic. A pak vlastně se strašně rádi, že jste tak něco našli, ale prostě když nic nemůžete najít, tak jste naštvaný? Já už to teda naštěstí tak nemám, ale měla jsem to dřív, to mě fakt vždycky úplně vytáčilo, že úplně no, oni mají houby a já nic. Protahuj se, Vendo, my to tady projdeme. A budu si muset asi zapnout shift lock. Nebudeš, jo, tak budeš muset, no dobře, no já taky. Shift lock, dobrý, ten už jsme dlouho nepoužívali, no. Tak maky běž, ale. No, teď já jsem si ho zapínala, v klidu zase, jo. Okej, okay, tak já to obskočil, tak neobskočil, no. Jo, obskakuj si to. Nechci říkat, ale zrovna jsem od makiny teďko slyšel, jak tam Mia chrupla, tak to znělo, jako kdyby tam začala jet siréna nějaká. Dobrý, jsem skoro na konci. Ne, já jsem umřela úplně na konci, prostě takový to. Jo, to už přeskočím. A ono nic. Ne, dobrý, dala jsem to. Nebojte se,
Jistiny vás nezabijou, je to jen kvůli tomu, aby vypadali pěkně radikál. Radikale Uďce. Je pravda, že teďka nám Iris ukazovala v nějaký hře Robloxový. Její baráček a pak Radikalův a jako... Byl tam trošku malý rozdíl, jenom fakt trošku malej. Tak tady hezky přeskáčeme. Yeah. Je to od nejtenčí po nejtlustší. Bena umřel, skvělý, bych nečekala, že zrovna... Na začátku mě to prostě šmejkla noha. No, zase znova se mi tam nezadala, víš? Já bych právě nečekala, že zrovna na tomhle tom umřeš. No, prostě mám tlustý nohy, no. Máš tlustý nohy? Jsem tady, dobrý. Přeskákej si, obej. Za odměnu. Tady radši budu skákat jako kripl po jedný, protože... Než ne, dobrý, tady to už skočím teda víc. Tady musíme teďka už objednu. Máme ty bylo takový to oby, kdy se vám to stěžuje. A máme tady i naše mráčky zelený. A dostáváme se na konec, kdy tady máme... jak to říct? Zářivé houby, radioaktivní. Radioaktivní houby, který bych asi nesebrala, ale jsou mega cute, samozřejmě donate pak dám, ale nechci se na videjko opět předánět s Vendou, takže to budeš po videjku. Sakra, že on tam jde. Ano, kolik ano, tam ano. Dáš? To je zase další skin, Iris. Ježiši, no, obdivujem toho, kolik Iris má skinů, než ne, já si čekám, než Venda tam naskočí ten top donate. Ne, dej tam ty. Dej tam ty, já budu teďka utrácet a dám tam, proto tam dám jenom 5 robuxů. Jak jako jenom 5? Jenom 5, prostě šetřím na Iris, chápeš? Iris nepotřebuje, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videa, děkuji Iris, nebojte, máme i halloweenský, obě, já už se na to moc těším, až si ho zahrajem, to bychom možná mohli se i na to trošku nalíčit, no uvidíme. No tak nic, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. 110 se zvláznil, ne? Sakra.